Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Graveyard Keeper. Dneska to bude takové trošku jinčí, protože já mám většinou mezi těma jednotlivýma dílema, tak tam mám tak jako hodinku až dvě hraní sám pro sebe, abych si prostě připravil nějaké věci na ty úkoly, řekněme, abychom se připravili a netrávili 30 minut tím, že budu dělat prkna, hřebíky a jednoduché součástky. No, ale bohužel tentokrát to nějak nevyšlo, prostě víkend nabitej před stěhováním a spousta jiných věcí, důležitějších věcí na práci, takže hold. Nechtěl jsem úplně vynechat jakože nějaký díl, nebo s ním ještě díl čekat třeba, že by nebyl, tak jsem se rozhodl, že teda uděláme díl takovej, kde normálně dělám tyhle ty věci, který vlastně dělám mimo natáčení, a určitě se dostane i na nějaký zajímavější věci, nejenom na prkna, fošny a podobné nesmysly. Já jenom tady mám otevřený telefon a přepisuju si věci, které budu potřebovat. Protože tahle hra má úplně jednu největší vlastnost, a to, že s každým dalším krokem, který tady uděláte, vám přibude milion dalších věcí, které můžete dělat. Nebo které potřebujete udělat. A s každýma dalšíma dvěma kroky na ty předchozí věci zapomenete a objevíte zase jiný věc. Takže jsem si tady napsal, že potřebuji postavit polici na svitky. Tak hele, co všechno potřebujeme? Já potřebuji jednak získat pírka, protože jsem tady začal dělat pero a inkoust. Teď si tak říkám, nehrál já jsem to jen tak sám pro sebe už? Že jsem to hrál sám pro sebe, jenom jsem si myslel, že jsem to nehrál. Já nevím. Každopádně, máme pero a inkoust. A teď už se nemůžu ani kouknout na to, jestli jsem to hrál nebo nehrál, protože už natáčím, takže se nemůžu podívat na předchozí díl. No to je jedno. Máme pero a inkoust. Ten máme z krematoria. Teda aspoň tu černou barvu, že jo, na ten inkoust. Pero a inkoust máme pomocí pírka. A pírka nějaký potřebujeme, protože tady potřebujeme tři pírka. Inkoust na pero a inkoust. Tak to bychom měli mít. Jo, protože máme třikrát, vidíte to. No, dále potřebujeme nějaký baňky, tak ty tady mám taky uložený. Dál potřebuji mlíko, protože potřebuji péct dorty, takže šmarja. A budeme muset udělat zase nějakou tu polici tady, protože tady už to máme jaksi úplně natřískaný věcma, takže se budeme muset přesunout a získat nějaký materiály na tohle. Takže to je jedna věc zde. Tady máme nějaký mrtvoly, nevím, možná, nevidím tam, škoda. Gary by mi to taky mohl zahlásit, že tam, jestli tam něco máme. Hele, počkej, ke Snakeovi něco máme, ne? Nemáme něco se Snakem? A on odchází. Neodchází? Nebo přichází? Odchází. Hele, Snakeu! Nechceš mi... Mám práci. Tak, jindy no. Tak, čau. Snake nemá náladu dneska. Hat nemá náladu. Jak jsem to začal, hele, tohle zatím dáme tady, protože tohle sebou nepotřebuju, fakt ne. A tohle tady asi taky necháme, taky úplně nepotřebuju. A tohle tady asi taky necháme, taky úplně, ale vlastně potřebuju, když půjdu ve tmě, můžeme narazit na, jak se jim nadává, netopíry. Batman, já jsem netopír. bychom mohli jít nalovit nějaký želé tam taky. Tak, no, to bychom mohli, ale... Nepůjdeme. Co budeme udělat, je půjdeme prodat nějaký věci, protože tady máme docela dost zase surovin. Myslím, že máme něco. Máme mrkve docela dost. Konopí mám dost. Co s tím konopím, sakra? Proč mám tohle tady, když tohle tady být nemá? Hele, prodáme nějakou mrkev. Bych mohl začít víc pěstovat, že jo? Když já na tu farmaření tady úplně tak nějak jako prdím. Ale... Bych asi úplně neměl zase taky. Tohle nepatří sem, tohle patří sem. A co jsem tam chtěl dát? Už nic, to je všechno. Ano, to je všechno. Tak, dobrá, jdeme dál. Teď nebudeme používat, anebo budeme používat teleportační kámen a pak to vezmeme cestou zpět. Potřebuji na něco teleportační kámen, potřebuji se tam dostat kvůli něčemu. Jo, potřebuju. Tak jo, jdeme Počkej, to není teleportační kámen, tohle použít. Půjdeme k mrtvému koni
ale u ní. O tam teď půjdeme k tomu, ke kováři, který tam teďka nebude, protože už je tma. Doktore, výborně načasované. Jo, kovář je tady hlavně. Výborně načasované, nikdo tady už není, že? Samozřejmě, počkej, ne, nechoď domů ještě, nechoď domů ještě, nechoď domů, Mi zabouch před nosem. Ten parchant. No, tak to jsme teda jako dobře. To jsem dobře já. Můžeme nasekat nějaký dříví, to asi ne úplně. Hele, pičkej, tak koupíme, já potřebuji stejně, když už jsme tady, tak koupíme, hele, pírka vlastně potřebuji. Jsem úplně zapomněl, že potřebuji pírka, jo. No vidíte to, a v tom by ta hra hrozná, já vždycky zapomenu, co potřebuji. Takže pírka máme. Mlíko, mlékařka tady asi nebude. Co s tím joudou? U toho barona potřebujeme... Přepíná ta hudba tady, to je hrozně nazónovaný. Ale vlastně jak se to přepíná strašně agresivně, ta hudba. To je jiný styl. Já bych tady. On nespí, baron nikdy nespí, on je upír. Baron je upír. Ty rybí filety stříbrný, už mě to rybaření nebaví. Ale musím říct, že je trošku snazší než v Stardew Valley. Takový víc easy mod. Tak možná zkusíme chytit nějakou rybu. Samozřejmě chytíme nějakou rybu, když nemáme prut, takže výborně, doktore, jsi připravil na všechno. Ano, děkuji. Tak nazbíráme tady nějaký bobule, vezmeme nějaký medík. Já se ke kováři chci hlavně podívat na ten kotlík, mimochodem, jestli tam je někde, jestli ho tam někdy uvidíme. A hlavně v jaký je nějaký... To nemůžu otevřít? Ukrást? Vykrást? No je tady, že jo, někde ta bába s tím mlíkem. Jestli toto, medík bychom mohli vzít, medík, že jo, jestli se k tomu nějak blížím nebo neblížím, nebo kdy to budu muset udělat, hele, zatím 7 minut a nic jsme neudělali, to je výborný díl tohle. Výborný díl, vezmeme medík, aspoň, když už nic, au, máme i vosk a máme za chvilku plnej inventář, takže, paráda. Ale už se nám rozednívá, jak jsme tady strávili noc ve městě, jak nějací bezdomovci. Co je za den? Šipka nahoru, OK. A pojďme za kovářem, jestli tam bude už. Kováří, jsi doma? Počím, dej mi kotlík. Kamarádi, kde jsi, tady jsi. Někde tady jiný. Tady je kotlík, ty krásu, jsme úplně na tom velice blbě. Co si od něj můžeme koupit? Spoustu věcí. No jo, ale já nic nepotřebuju. Kolik to má? 20? Co když koupím všechno? Za 20 tanky, tak to nechci. Zpět. To je blbé, ale tyto předměty už jsou tradice. No. A jak se teda? Dá se mu něco prodávat, sakra? To mě tady trošku... Že ta hra prostě úplně jako, mě říká, já vím, že to musím zjistit sám, ale mě nebaví chodit sem a tam, OK. Tak tady zatím nic. Škoda, nevadí, v pořádku. A potřebujeme mlíko. Počkej, tady vám chodím před, co vy tady? Koukají na kytky. Koupíme mlíko, máme už máme aspoň resetovaný. Jo, já stejně potřebuji ale k tomu, k farmáři jít prodat. Obchodovat. Dej mi mlíko, bábo, díky. Tak, zajdeme ještě k farmáři, prodáme to, co máme. Tím si trošku vyděláme. A to bude všechno. Je škoda, že se nemůžeme koukat na ty úkoly, které máme, když chodíme. To by bylo docela dobré. Tak se aspoň podíval, co ještě. Bum bum, jasné, dikec, jsme zase dostali zpátky to, co jsme utratili, víceméně. Třebu koupit asi víc semen. Chtělo by to víc semen, abych mohl začít pěstovat pořádně, hlavně by to chtělo pěstovat i jiné věci. Mě zajímá, jestli kováři můžu prodat nějaký to železo. Hele, zkusíme mu prodat nějaký pak železo. Já to teda dojdu pěšky, pak si teleportuju znova ke kováři, uvidíme. Přece musí jít něco mu prodávat, to mi neříkejte, že to nejde.
Od něj nebudu kupovat přece já železo. Já takový, hej, těžař. Kam to potřebuji dát? Dolů. A tohle potřebuji dát tam, OK. Tohle potřebujeme dát. Sem. Tohle si dej sem, tohle si dej sem, sem, sem. Vosk máš tady taky. Vosk bych možná mohl dát dolů, co? Asi to je lepší dole. Tak a my potřebujeme hlavně udělat teda těsto na moučník. 12krát těsto na moučník. Zasekla animace, to dej sem. A tady nemáme samozřejmě co? Nemáme tady vůbec žádný dříví. A tady máme nějaký dříví, tady máme nějaký dříví, tak aspoň tady máme něco. Málo to tam prdneme, přitopíme, zatopíme, počkej, ještě jedno, tak. A uděláme si kolik dotíků. 3 jenom, evidentně, tak to jde. 15. 25, ne 19. Tak, jo, a potřebuju ještě teda, když už jdu tam, tak potřebuju co? Kolikže toho potřebuju? Potřebuji baňky, mlíko, hele, mlíko máme, tak si tady odškrtám seznam, přijde jako, že jdu někam tyjo, do Alberta na nákup. Kotlík jsme teda zkontrolovali, ale ten si tam nechám, protože ho furt potřebujeme. Na polici potřebujeme, prosím, pěkně 8 fošen, 4 jedny. Jo, jako jednoduchý ty, tyjo, člověk taky... Aha. 12 hřebíků, hele, to máme 12 hřebíků, to já jsem určitě něco chystal, už nevím co. Takže tohle to potřebujeme, výborně, a kolikže to fošen, 8, tak a hele, tohle si vezmeme sebou, protože to zkusíme prodat pak u toho Joudy. Dej sem dortík, čičo. Co máme za den, furt čipku nahoru, ty bláho, my to stíháme dneska, to je co? My to dneska stíháme, uděláme si další poličku tady někam. Doufám, že tím nezaberu místo na něco strašně moc jiného jako důležitýho. Jakože určitě zaberu. Ale kam to... Hele, já můžu i sem? Tady je místa. Zkusíme takhle? To dáme sem, tam něco dáme určitě. A když tak, tady máme další. To je fuk. Tak, a posyp, kamo, tady to takhle, vystačí nám energie, nebo si dáme pečený houby, vystačí, výborně, tak, a tož namrskej to tam, jo, a já jsem cestou mohl vzít, no, tam stejně nemám všechno, nevadí, jak to tam přeneseme teďka, protože jsem začal psát lehce, jako jsem si řekl, že já si napíšu nějaký román nebo něco, a vytvořil jsem nějaký, co jsem to vytvořil, kapitoly a letáčky a perosinkoustem a poznámky a tohle to všechno, tak děkuji. Úplně nevím, k čemu jsou ty letáčky. To tam je napsaný, myslím, že jako není, tam jenom letáček, OK. A kde to vyrobím? Možná to jenom jako, abych něco vyráběl, těžko říct, nebo jestli to můžu někomu rozdat? Co kdybych to rozdal těm strážím, kteří jsou na tom kopci? Tak, všechno, co jsme chtěli, máme zde. Můžeme něco teda tady vyrábět. Nemůžeme, protože jsem zapomněl ty baňky, tyhle. Doktore, ty jsi prostě hlavička. Hlavně, že jsi si je napsal. Ano, hlavně, že jsem si ty baňky napsal. Hele, co kdybychom odsud? Třeba tohle. Co ještě? Jo, aha, víc nemůžu. Dali sem, ať můžu použít. Jaj, ono se to nestakuje, jo. To mě docela občas zarazí, že ty některé věci se nestakujou, některé jo, to je takový jako... Tak co tohle, stakuje se to? Jo, my na to vlastně, počkej, to jsou modlitby, ne? Tam ještě tak daleko ještě nejsme u modlideb. Můžeme dělat poznámky, uděláme nějakou tu poznámku, no. Vyrobíme. To nám nestačí to, tak si dáme houbu. Jednu houbu, druhou houbu. Jsme něco vyrobili a vyrobíme si i kapitolu. Tak. Bronzovou zatím jenom. To nám nebude stačit, takže si dáme i polívku nějakou. Co jsme si dodali?
Co to máme? Dýňovou polévku, no to se hodí teďka v říjnu. Takovou dýňovou, hezkou polévku, krémovou. Letáčky můžeme, příběh můžeme vytvořit, příběhy máme docela. Poznámky, no dobře, a z tohle vyrábíme teda, vy můžete vyrábět papír, z papíru děláte poznámky, z poznámek děláte kapitoly a z kapitol pak prosím pěkně vytváříte modlitby. Ne za Martu, ale třeba za dary, jo? A za pokání, a za klid, a za blahobyt a tak dále. A na to potřebujete víru, nějaké množství od 5 do 7. A vždycky ta víra asi evidentně, nebo ta modlitba pak nějakým způsobem, což tady nějak jako neukazuje, co to dělá. Tady úplně neukazuje, co... OK, hra se trošku zbláznila. Tady úplně, ono to, vím, že to má nějaký modifikátory, ale nevím, jestli jsou všechny stejný, nebo jestli jsou různý, nebo to je jestli nějaká kosmetická změna, či jaká. Těžko říci, nevadí, tohle přesuneme všechno sem. Tady máme věcí, to je, už je to skoro zaplněný. Jak to, že se nám nezvonila mrtvola dlouho, tam asi určitě nemáme mrkev, co? Víru nemáme, potřebujeme víru hlavně. Hele, my to teďka průbneme zase k tomu, co je vůbec, bude ráno, takže za chvilku, co? Za chvilku tam bude kovář, už tam bude kovář. To jsme udělali. Jo, ty questy, takže, tohle zatím nepočítáme. Požádej hada o pomoc s nalezením magických předmětů, OK, to bychom mohli, takový sky kyselinu pro přečení druhé části, restaurací, to potřebujeme prvé zeptat si hada. Inquisitor. Na to jsem se trošku vykašlal, zatím ho necháme bejt. Necronomicon, no to uvidíme. Obchodník, přines obchodní licenci, ta stojí docela dost, to bychom museli farmařit hodně asi a prodávat. Uvidíme, co se dá ještě prodávat, to by mě zajímalo, to si možná asi vygooglím, co všechno se dá prodávat, protože nechci trávit tolik toho času tím cestováním a zjišťováním, co všechno kde a u koho se dá prodávat. Je to takový trošku otravný. Biskup, hele. 30 hřbitov a 20 kostel. 20 kostel máme, 30 hřbitov nám zbývá, ne? Máme kostel 21, to je krásný. Mimochodem tohle nám dává něco. To nám dává víru a příběhy, to je super, tyhle ty zpovědnice. Ono to dává smysl, že jo? Protože lidi se nám přijdou vyspovídat. A víra dává smysl, příběh taky, protože samozřejmě, že jo, ta zpověď to je nějaký příběh. Takže to je paráda, to se mi líbí. Dvě víry, za to si nic nekoupíme, ale jsme zpátky. Takže kostel máme hezky vyzduben, je krásné, hřbitovy to chtělo, 28, no, já mám ke pocit, že jsem všude dal ty kytky, že jo, to nechci, květinový, já na ně nemůžu kliknout ani když nemám to, nějaký hezký hrobeček, je tady něco minus 2, Nebo takhle spíš, je tady ještě nějaký, který není hezky upravený. Tenhle, ale to se mi moc nechce, to je takový šmejt. Tenhle chce vykopat. Tenhle možná vykopeme. No, tohle chce vykopat, tohle je taky hnus. To je samý hnus, ty bláho. Tohle bude hnus určitě, největší. No, to je taky hnus. Opravit by to chtělo. Můžeme dělat ty kamenný, ty opravovací, ty blbosti. To je tady? Sada, to je tady. Sada, kamená na opravu. To je tohle z toho. Kamená opravářská sada. Řezečka kamene 2. Tak se budeme podívat. Opravíme ty náhrobní kameny. To bychom mohli. Budeme se podívat, jestli to máme, či nemáme. Hele, no jasně, on tady nemá mrkev. Potřebujeme mrtvoli, takže mu tam zaneseme mrkev. Proč tady nejsou vrátka? Člověk musí obcházet. Aj, máme úrodu. To si nechám na mimo natáčení. Mrkev jednak. Tak. A půjdeme se podívat. Co to bylo? Řezačka kamene? To je tohle sto. A to je tohle sto. Simple part. OK, jednoduchý part. Kolikže? 2 na 1 a můžeme udělat až 4, takže 8. Máme 9 kamenů, takže... Kolik asi nepotřebuje? A kolik to z toho vyrobí? 4. Tak to jenom dvakrát stačí, takže 4. 4. Jasný. Dík. Vyrobíme toto.
Noise. A půjdeme tam. Buh, se tam objevil strom. Z ničeho nic před naším zrakem. Objevil se strom, až z toho máme bouli velikou. Tak, pojď sem. Jo, já tam mám dvě mrtvoly vlastně, ale já si jich potřeboval si zbavit, ne? Oni jsou takový... Odklidit tělo, počkej, co tam je? Nic moc. Hele, vezmem to a odnesem to. Vezmem to sebou, cestou to vyhodíme do řeky. Necháme zatím tady. A co potřebujeme upravit přednostně? To je jako nic moc. Ale tohle je docela pěkný. To znamená, no jo, jenže to nám moc nepřidá, ne? Asi. Co tohle? No tohle je hrozný. To je hrozný velebnosti. Tohle, to je taky hrozný. To je asi nejlepší z nejhorších. Ne, počkej, tohle je nejlepší z nejhorších. Tohle asi. No, opravíme všechny. Máme se na všechny, že opravíme všechny. Ono nám to, nás to zbaví těch minusů. No, to je jednou, už jsme na 30, už jsme to splnili. Quest hotov, ale dáme to trošku nad. Dáme to trošku jako nad, kdyby náhodou. Jo, kdyby náhodou. Tam někde něco spadlo, upadlo a... Biskupovi by se to jako nelíbilo. Remcal by, tak... To hezky takhle upravíme. Upravíme. To znamená, všechno je to upravený. Tady můžeme změnit tenhle ten šmejt. A opravit to můžeme, že jo. To je hnus už takovej. No je to lehce poškozený, už to přidává 0,4. A tohle to můžeme změnit taky. A... Jo, počkej, já to nemám vůbec to, že jo. Tohle to je... Kde to je? Tohle přidává modrý. A tohle taky modrý. To nemám vůbec vyzkoumaný. To je krásný. A já potřebuji tohle sem. Já jsem potřeboval jít za tím kovářem a nestihl jsem to. To už možná asi ani nepůjdeme. Půjdeme se vyspinkat zřejmě, co vy na to? Myslím, že se půjdeme vyspinkat. Uděláme to takhle jako velice lenivě. Ale což už je. Já ještě dáme tohle sim. Nepotřebujeme mít. Já nevím, proč to nebere primárně z mého inventáře, ale bere to primárně z té bedny, to je takový nešikovný. Tak, co my můžeme ještě mimochodem tady odemknout? To je montážní stojan, to je nějaký nový stůl, nebo spíš upgrade novýho, nějakého stolu. To je hezký, no, ale to je asi, že bych to potřeboval, to se říct nedá. Bojové dovednosti můžeme upgradeovat, ale to nám sežere všechny modrý skoro. Takže to je taky takový, to nám sežere zase všechny červený. Pravidla pálení, OK, sbírač. Sbírání superhuba, může z ní připravit opravdu speciální pokrm, nebo by ti také mohla zabít. OK, vyzkoušíme. Vyzkoušíme tak či tak. Ty včely by to chtělo, že jo, udělat. Vaření piva, hele, to si určitě odemkneme, protože to spotřebovává hlavně zelený bodíky. A trávící soustava vyrobit láhev bobulového fernetu. Chlast. Jednoduše chlast. Jednoduše pojmenováno jako chlast. OK. A knihy. Spisovatela. Police na knihy? OK. Dobrá. Tady je co? Rité náhrobní kameny. Můžeme udělat ještě hezčí. To je super. Vůně víry. Teda nevím, jak voní víra, ale tak to vyzkoušíme, uvidíme. Třeba nám to zavoní. Laskavý řezník. Víš, jak pracovat? Blablabla. Pokročilá alchymie. Zkusíme pokročilou alchymii. Destilát. Jo, já z těch mrtvol budu dělat destiláty a z toho budu dělat ten chlast, ne? Fuj. A dobře jim tak, ožralům. Dobře jim tak, ožralům. Pijete mrtvoli. Tak. Pojďme si lehnout, pojďme si vyspinkat. A uděláme si nějaký kázáníčko, hezky takový malý drobný kázáníčko. Získáme nějakou víru. Možná něco vykoumáme. Hele, mohl bych, víte, co bych mohl? Nevíte, já vím. A bych mohl vyrobit, kde to je? Tady se to nevyrábí, tady se to vyrábí. To mám nakoumaný, ne? On to ale není to. Shit, to nezjistím, jestli to mám nakoumaný. To nevadí, se mi to potřebuji vyrobit. Jestli to sežere šílený kvantum energie teda. Mám to nakoumaný.
Sakra, už to mám nakoumaný. Tohle mám taky nakoumaný, ne? Všechno mám nakoumaný. To nevadí, to vyměníme tam pak něco za něco. Ale co jsem to chtěl? Tohle jsem chtěl. A... Tohle musíme vyrobit, protože to můžu vykoumat. Tu sadu máme, myslím, že tam. Leštící pasta. K čemu to slouží, leštící pasta? K leštění. OK. Olej. Ten mám dole, ale. Nemám dole olej. Mám olej dole? Tady ho nemám určitě. Nebo ho mám tady? Možná tady, na smažení. Samozřejmě, že ho tady nemám. Proč ho tady nemám? Sakryš. Jsem ho dal dolů určitě. Jak to, že nemám prkna? Tady prkna se nedělají, ty blboune. Si dělají tady. Tak, udělej mi dvě prkna. Díky. To bude stačit. Tak a uděláme si... Hřebíky potřebuji ještě. Ještě hřebíky. A budeme si moct udělat i to druhý. A to pak vyzkoumáme dole, pomši, tohle, to, děkuji. Baňky musím dělat mimochodem, to jsem zapomněl. Tak, baňky, nemáme sklo, nemáme vodu, sakra, vodu máme zde, tak si nabereme nějakou ve studni, použijeme, jasně, dej to sem, udělej spoustu vody, ale na to nemáme tohle, co kdybychom tam dali uhlí. Dáme tohle a dáme tohle, tak. A udělej mi... 14, udělej mi všechno. Tak, to je super, ale tohle to teďka vrátíme sem, tohle to vrátíme sem, i když to chci vedle, to nevadí. A tohle to máme, ale tohle to si vezmeme sebou, ano, tak, jdeme dolů. Jdeme do kostela, nesmím si zapomenout vzít kázání, nebo modlitbu teda. Abych viděl, co teda jim tam všechno mám povídat, těm neznabohům, kde to máme tady. Tak. A jdeme. Bych si měl taky, hele, tady se nám někdo hezky vyspovídal, no to byl teda výživná zpověď, ale za stříbrnou. Tak, hezky se jim tady pomodlíme, něco nakážeme. A to je tak armáda tady. Ještě kdyby byla pak scéna, kdy budou mít louče a budou mě tady vypálit nebo něco. Hele, náš kostel je skvělý, jo? Je vám to jasný? Teď se pomodlete. 4 hezky. 4. Ještě přitlačte. Já chci aspoň 2 ještě. Ještě 2 víry potřebuju. Už nám to hezky jde. 1, 2. Honza jde. Více jak 6 teďka neuděláme. Skvělé kázání, já vím, já jsem nejlepší. Tak, hezky to tam nafrkejte. To jsou slušný, ale... Ty kráso. Dík. Kolik jste to tam toho nafrkali? Ty vole. Stříbrňák a 48 měďáků. No, nekecej. I bordel je výbordel, ne? To znamená, tohle jsem. Ano. A jdeme zkoumat. Vyzkoumáme tady tohle. Za 2, OK. Za 2. Příběh a pár bodíků modrých. A tohle vyzkoumáme za 2. To je krásný. Můžeme tady ještě něco zkoumat, když už jsme u toho. Ale můžeme zkoumat... Bosk. Kapitolu můžem taky dost to a získáme za to 15 vědy. Dobrá, tady z tohle už nic nemůžeme, nic zajímavého. Tohle můžeme na červený, ale to se mi úplně nechce tím plýtvat. Necháme si víru, protože z víry můžeme, vlastně já nemám, ale už dostatek víry na to, že jo. Ne, mám, hele, můžeme udělat novou modlitbu, tak to zkusíme. Schválně, jo. Co uděláme? Jakou modlitbu? Modlitbu za výhonky a kořeny, za pokání, za blahobyt. Taková kapitalistická modlitba. Za dary. Potřebujeme prachy, uděláme modlitbu za dary. Tak.
Účinek, peníze z kázání plus 50%, víra z kázání plus 20%. Co věci, tak hlavně nezapomenout jí vzít, až bude nejhůř. Tohle dáme zase sem, vrátíme. Tak, a my se teďka v rychlosti ještě přesuneme, co? My se teďka přesuneme ještě k mrtvému koni. Zkusíme ještě vychytat kováře, on za chvilku bude spinkat. Ale myslím, že bychom ho měli ještě v klidu stihnout. Kreswolda. Nazdar Kreswolde. Hele, on to chce koupit, fakt že jo? OK, dobrá, takže mu budeme prodávat tohle a můžeme vyrábět i, ale... Počkej, z jedný, kolik máme z jedný tý cihličky? Kolik máme z jedný cihličky? 8, ne? Jich máme, těch hřebíků. Že jo? 8 hřebíků z jedný cihličky. Nebo 4. Takže to je 240? A tohle je... To je podobný, ale více je za tohle. OK, takže Simple Party budeme dělat. Budeme vyrábět Simple Party a budeme mu prodávat Simple Party. To je dobrý. To je celkem dobré, to není vůbec špatné, tak bych to řekl. To je celkem dobré, až to není špatné. Zkusíme vyrobit nějaký ten simple part, nějaký ten jednoduchou, nějakou tu jednoduchou součástku. Teda jestli on je vlastně bude chtít kupovat, to ještě nevíme, on kupuje železo, OK, ale jestli kupuje vůbec, můžu já něco mimochodem tady vařit? Jablka pečený, to se mi úplně ne, já jsem si měl vzít blbec tu, ten olej. Polívky nějaký bychom mohli, no víte že jo, dýňovou zase udělat, dýňovou polévku, máme dýni tady, 40 potřebujeme, nemáme to, nemáme oheň, děcka, jdeme tam, tak, jasný, dělej mi dýňovou polívku, díky, a co jsem to chtěl dělat, simple party, no 8 hřebíků, tam to bylo 27, no tak to je skoro 30, že jo, takže to je zase 240, ale minus 24, no takže je to lepší dělat ty simple party, pak pár jich vyrobíme, uvidíme, jestli je koupí, se nám budou hodit, takže to nevadí. Akorát na to nebudeme mít energii, nevadí, zkusíme takhle. Hele, ještě to vyzkoušíme. Říká příští den mezi tím, co... Jo, vidíte to, jo, tady mám baňky, já tam mám baněk tady teda, jsem na ní úplně zapomněl. Počkej, co je tohle? Jo, to je doklad občana, to je doklad, že jsem právoplatný občan a tohle dáme vedle, tohle dáme taky vedle, to tady nechci. A... Tohle dej sem, výborně. Ne, tady nemůžu, tak. Baňky odneseme dolů. A olej možná odneseme nahoru. Je tady něco, co bych chtěl odníst tam? Ne, jenom zbroj, dobrá. Ještě něco. Mám já teda vůbec, jestli ho tady mám vůbec ten olej. Jo, to víš, že tady mám oleje. Hele, odneseme tak 20 oleje odneseme. Tak, výborně. A baňky dáme třeba sem, hlec. Takže můžeme vyrábět zase inkoust, to je krásné, což teda úplně teďka nepotřebuju, nevadí. Můžeme vyrábět provaz i a potřebujeme tuk. Kadidlo, osvěžovač. Jak udělám osvěžovač? Zásada a kyselina. Kyselinu potřebujeme, nemáme kyselinu. Kyselina, místo výroby alchymistický pracovní stůl 2, to nemáme, že jo, nebo máme, máme to domknuté. Alchymistický pracovní stůl 2, destilační nádoba. Máme to odemknuté a máme to postavené. To je jedna, nemáme to postavené. A můžeme to postavit.
Jo, já to potřebuji ocelové části a super baňky a spojenou konstrukci, takže to bude znamenat hodně zkoumání. Takže to bude znamenat tohle. Oj, to jsem měl to. A baňky už máme, tak to je v pořádku. Ale budeme potřebovat tohle a budeme potřebovat tohle, takže budeme potřebovat 400 červených bodíků, 400 červených bodíků a zbytek je tak nějak jako dosažitelný už teďka, ale 400 červených bodíků. To znamená, že budeme muset zkoumat hodně tady všechny ty zbraně, co máme, budeme muset nebo ty nástroje prozkoumat, abychom získali červené bodíky. Co dál? Co já mám, teda tohle a můžu se už teleportovat? Pojedeme k mrtvýmu koni a pojedeme za tím Joudou. Zkusíme mu prodat ty jednoduché součástky, jestli to půjde, tak máme biznis. A že oni mají vždycky nějak omezený peníze, ne? Oni nemají úplně jako nekonečně. Počkej, hele, co děláš? Nemakej, teďka se jde obchodovat. Hele, chce. A vlastně to je nákupka, no a to je jedno, ale ten poměr by měl být stejný. To znamená, tohle by mělo být i při prodeji dražší než tohle. Výborně. No, tak mu bude prodávat ty party. Výborně, tak to jsme našli tady odběr. Mě by zajímalo, jestli se dá prodávat i jako obilí a takovéhle věci, protože to obilí nevím úplně, kde by se dalo prodávat. Musíme najít, já si to budu muset asi vygooglit. Zrovna tyhle ty informace, kde se co dá prodat. To bude asi nejjednodušší a nejrychlejší. Dobrá, to bude ale pro dnešek vše, tak to byl takový spíš ne úplně díl, kterým bychom se někam posunuli, ale nechtěl jsem úplně to zazdít a být bez dílů delší dobu, takže ono stejně budeme teďka delší dobu asi bez dílů, protože nebude čas na nahrávání úplně při tom stěhování a při všech těch dalších věcech, takže budeme muset chvilku být trpělivý, tak aspoň takhle, jako aspoň něco, hold, když už nic. A jo. Já se snad dostanu k tomu, abych aspoň já to trošku zahrál a posunul se nějak. Nějak se posunul dál, abychom netrčeli furt tak nějak na tom stejném místě, jako trčíme. Ale pro dnešek to bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.